Město Most vyhodnotilo kampaň, která měla v loni obyvatele přimět k důkladnějšímu třídění odpadů z jejich domácností. Povedlo se. Fakta ukazují jasně, že ta kampaň byla úspěšná v tom, že mostečané více třídili. Vytřídilo se o přibližně 180 tun papíru více než v předcházejícím roce. U plastů šlo o 10 tun více. U kovů se podařilo navýšit třídění o velmi výrazných 400 tun. Třídili se více i další druhy odpadů, baterie a tuky. Mírně ubylo jen vytříděného skla. Díky tomu mířilo na skládku komunálního odpadu, méně popelářských aut. My jsme odvezli vlastně za celý rok o 600 tun odpadu méně než v roce 2020, což je, myslím, velký úspěch. V souvislosti s tříděním je ale třeba upozornit na jeden nešvar, který způsobuje přeplněnost modrých popelnic na papír. Odpadové nádoby na papír jsou problémem dlouhodobě. Ten problém je především v tom, že lidé nesešlapávají ten odpad, ty krabice jako takové, a ty popelnice jsou brzo přeplněné, takže bych poprosil všechny, aby v této věci jsme se zlepšili a tím dojde i k většímu třídění.